Výstup na Dachstein, cesta na Simony Hýte. Tamhle u Homole je chata Simony Hýte. Těsně pod chatou Simony Hýte. Tamhle ledovec. Chaty Simony Hýte. Obří trhlina a vzadu ještě dnešní ferátka. Nad námi chata. Den D, výstup na Dachstein. Dachsteinský ledovec a Dachstein. Start ledovce. Poslední Češi na dnešní Dachstein. Skupina před námi. Zastávka před finálním výstupem. Tamhle už lidi na finále. Bečková ferata na Dachstein. Nízký Dachstein, horolezci, naše grupa. Poslední ferata na Krippensteinu. Finále u pěti prstů. Hallstatt. A